Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, kde se seznámíme opět s novým písmenem. Co je to za písmeno, to objevíte za pomocí této stránky Spoznáváme abecedu. Prosím, samostatně vyřešte, přerušte video a potom se vraťte. Porovnáme řešení a budeme ještě pokračovat. Tak máte hotovo, vy už víte, jak se to písmeno jmenuje? Já ještě ne. Tak vyberu si pastelku, cože to budu vymalovávat ta políčka. To je nějaký úhelník, nevybarvený. Takže vybarvuji políčka a jak to tak vypadá? Tak v tom obrázku asi budu muset vybarvit úplně všechna políčka. A teď jsem zvědavý, no, co mi z toho tady... Tady je nějaká trouba. No, co to je? Jo, já už vím, to bylo na, na, desky. To je gramofon. Gramofon, dobře. No a slovo gramofon začíná na G, takže objeví se mi, když políčka s tím pětiúhelníkem, který je vybarvený, také vymaluji to G. Je to to samé písmeno je, takže toto písmeno je G. Protože tady se nám objevil gramofon. Takže strana je nadepsaná G1. No a podíváme se ještě na další interaktivní cvičení, na další věci, které začínají na G. Ha. Říkáte země ze koule. Ne, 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 ne. Tadle to má stojánek. Hele, ano, ano, už to říkáte. Globus, globus, výborně. Tak to máme další. Dáme si další obrázek. No, tak to bych teda nepoznal. Hele, tady nějaký polštář. Říkáte někdo kanape, to není na g, g, g. Ano, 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 ano. Gauč, Globus gauč a co bude ten třetí obrázek? Ha? Má to ocásek. No. A to vypadá jako srnka, ale ne, ne, ne. Tohle v Africe. Ano, správně to říkáte. Gazela. Gramofon, gl gazela, globus, gauč. Všechno začíná na G, a to si můžete sestavit, když si vezmete tyhle dílky ze stavebnice Roto Abeceda a takhle G sestavíte výborně. Můžete to udělat i z jiné stavebnice, ale v každém případě jsme se dnes seznámili s novým písmenem. Je to písmeno G.